V malebném parku na soutoku Labe a Orlice byl během basketbalového šampionátu připraven atraktivní festival sportu. Návštěvníci tady mohli reálně vyzkoušet téměř 45 odvětví sportu. V podstatě se jedná o to, že nábřeží sportu, které každoročně pořádá město Hradec Králové s poskytovateli a organizátory různých sportovních aktivit Hradci, se letos přesunulo tady do Jiráskových sadů, a to právě proto, že se tady koná mistrovství Evropy v basketbalu žen. A u této příležitosti chceme nabídnout nejenom hradecké veřejnosti, ale i všem návštěvníkům informace o různých aktivitách, sportovních klubech a činnostech, které lze navštěvovat v našem městě. Hokej, fotbal, judo, gymnastika a mnohé další sporty byly k vidění ve všech zákoutích Jiráskových sadů. Kluby se ve svých sportovních aktivitách doslova předháněly. My zkoušíme tanec na muziku, zkoušíme i pro kluky dávám házecí disciplíny, aby to neměly vyloženě úplně taneční, tak zkouší vlastně různé artistické cviky. A potom teda i pro holčičky máme odpočinku aktivitu, že se vyrábíme na ušničky, které pak používáme na závody. Po sportování byl čas na sklidnění a tak dobrou příležitostí byla také návštěva floristické školy v Jiráskových sadech, kde proběhla výstava nádherných uměleckých instalací.